když tak se omlouvám za nějaký trošku chyby v rytmu, protože sem tam mi to určitě bude skřípat, nevybavuju si to přesně. Mezi nebem a nebem. Když jsem byl malý a o mé době nebude se číst, já chtěl jsem být letcem. Chtěl jsem na žlutých křídlech zaoblit dálku, jakou u nás mívá sklizeň. Říkal jsem si, příště, až po vyrostu. Je takový interpretační oříšek. Mění se proudy i panický směr větru a o mé době nebude se číst. Já stal se letcem. Slétl už na mnohá zvábivých míst, pouštěl se střemhlav do kajícních luk, uhlídal zemi, jak obrací se v kámen. Nejlépe se cítím mezi nebem a nebem. Nade mnou bliká souhvězdní želv, pode mnou kasiopejny oči. Zlétl jsem výš než sám jsem chtěl, a teď mi hlava závratí třeští.